have sent all my ninjas to stop him. But sentries have darkened his mind. Kagoshima Retro Gamer, dobrý den, dobrý večer a dobré ráno. Dneska máme takový speciální kafíčko, který jsem se rozhodl natočit. Zase jednou už jsem dělal něco podobného, ptal jsem se vás na nějaký vlastně herní intra nebo openingy, který vás nějak motivujou jakoby v boji jeden za všechny, všichni za jednoho. A dneska jsem se rozhodl, že se jen tak ohlídnu do svého mládí a do začátku, vlastně do úplných začátků, kdy jsem prostě měl svoje, no první ne, že jo, já když vám chci ukazovat openingy svých her, tak samozřejmě nemůžu vám ukazovat openingy ze Sinclair Spectra, protože tam žádný openingy nebyly. Ale rád bych se dotknul vlastně dneska v tom svém výběru minimálně PCčka, protože jsem samozřejmě byl PC hráč. A předtím jsem měl Amigu 1200, takže hodně asi těch openingů bude z Amigy 1200. A pak se dotkneme DSka, protože DSko, vlastně DSi od Nintendo byla moje první, myslím, konzole vůbec. Jo, já jsem samozřejmě neměl žádný konzole, já jsem měl Sinclair ZX Spectrum, Amigu, PCčko a pak až vlastně, když už jsem pracoval, byl jsem dospělej, tak jsem si koupil DSi a to byla moje první konzole vůbec. Pak to šlo hodně rychle, teda pak už jsem samozřejmě jsem si dokoupil Víčko a následně PlayStation 2, Super Famicom a tak dále a tak dále. A nebo teda SNES vlastně, Super Nintendo, protože japonský jsem neměl. Ale aby jsme se nějak to, já jsem se ptal i na internetu, na Facebooku, ve skupinách, ve kterých jsem buď jakoby, anebo mám dvě skupiny speciální, takže jsem se vás ptal, jestli taky máte nějaký svoje intra, nějaký openingy, na který vzpomínáte, nikdy na ně nezapomenete. Samozřejmě Václav Konan Jásek napsal PS2 Killzone, potom napsal Tomb Raider 4, Command Conquer, Red Alert a Freedom Fighter. Já se přiznám, já jsem nekoukal na všechny. Tomb Raider 4 si pamatuju. Musel jsem se na ní podívat znovu, abych si ji jakoby osvěžil, takže tu znám. Command Conquer, Red Alert a Freedom Fighter ty neznám. A neměl jsem čas se na ně podívat, takže se omlouvám. Zauvažoval jsem, že teda jak napsal, jako úplně první napsal Killzone na PS2, jak jsem si říkal, že tu bych se mohl jakoby vám ukázat, ale já, když jsem se na to podíval, tak jsem jakoby hned po chvilce jsem to vypnul, protože to prostě, jak víte, nemám rád násilí, nemám rád takový ty jakoby zabíjení lidí a to, a tam je to, jako, on už ten název Killzone, teda jo, já tu sérii nesnáším. Prostě přijde mi odporná, opravdu násilná a chápu to, že některým lidem to nevadí, mají to rádi, takže samozřejmě nic proti, ale ukazovat to nebudu, jo. Pak napsal Martin Bezděčka, starší, PS1, Soul Blade, no jasně, Soul Edge, v Japonsku a u vás Soul Blade. Soul Blade je klasika obrovská. Myslím, že o ní mám video. Určitě jsem dělal video, že jo? Soul Edge jsem dělal video, myslím. Takže určitě znám, nedávno jsem to vlastně dával na svůj kanál a rozhodl jsem se, že tohle asi stojí za to a jelikož Soul Blade a Soul Edge, takže japonská a evropská verze má trošku odlišný to intro v nějakých maličkostech, jakože tam ženská třeba se koupe a je nahá, jakoby že nemá oblečení a v té evropské, podle mýho asi z Ameriky, že jo, to jako vychází, tak tam má nějaký šaty, jo. A ještě jeden ten je samuraj, má jiný obličej a nějaký takovýhle maličkosti, jo. A takže si dáme intro Soul Blade, který doporučil Martin Bezděčka starší. Takže děkuju, Martine,
a jdeme na Soul Blade. Transcending history and the world, a tale of soul and swords, eternally retold. Tak mi napsal Lukáš Chrobák. Lukáš Chrobák, Chrobák asi. Když tak se omlouvám. Napsal, jestli nevadí, že to není z žádný konzole, ale je to DOS a PC. Vůbec to nevadí, protože když napsal UFO Enemy Unknown, nebo Unknown, nebo jak se to čte, UFO, prostě UFOní, UFO od Microprose, moje veliká srdcovka, taky jsem o ní vlastně tenkrát mluvil, tak je to prostě neuvěřitelný, je to moje, je to hra, kterou já jsem hrál na vojně teda, byl jsem rok na vojně a na vojně jsem po večerech vlastně jsem byl zdravotník a na ošetřovně jsem to každou, když to teda šlo, tak jsem to tam hrál, pak jsem to hrál roky dál a roky dál. A to je taková klasika, že tady neváhám ani vteřinu a klidně se na to intro podíváme znova. Další Miloš Tkadlec. Miloš Tkadlec, PlayStation 1 a Tekken 3. Já se omlouvám, Tekken 3, viděl jsem to intro, není vůbec špatný, Tekkena nemám nijak v lásce, já jsem ho vlastně nikdy nehrál, ale pamatuju si to intro, že mi ho ukazoval kamarád kdysi dávno, pamatuju si, že myslím, že pracoval v sex shopu a hrál tam Tekkena a hrál tam Metal Gear Solid. A mně to tenkrát přišlo tak strašně ošklivý a tak strašně nezajímavý, jo, ten PlayStation.
že jsem vlastně vůbec neměl nějak zájem nějak to pořizovat nebo vůbec to jako někdy vlastnit a pak jsem vždycky narážel na to, že to někde měli v nějaký, já nevím, někde na báru, hráli tam fotbal a ten mě taky nebavil. Takže toho jsem se nikdy nějak to, a ten Tekken 3 si teda pamatuju, to intro, malinko mi to připomíná ten začátek, ty helikoptéry a takový ten přílet a výstup z té helikoptéry a toho, tak mi to vlastně dost připomnělo Metal Gear Solid. Ale to, a neukážu vám teda ukázku, protože dneska jsem to chtěl tohle ještě zařadit, ale natočilo se mi to v takové kvalitě, že to sem nemůžu dát. A poslední dneska ještě Zdeněk Hruška, PlayStation 1 a Abe Odyssey, myslím, nebo ono, to se to nějak jmenovalo, to prostě Abe jednička plus dvojka, taky vám neukážu. Měl jsem to, vlastnil jsem to, hrál jsem to tenkrát na PCčku, ale absolutně si to už nepamatuju. Vím jako nějak tu, že to byla taková, no vím, jak to vypadalo, to je tak maximum. Taky už si Abe nepamatuju, ačkoliv ho tady někde mám na PlayStation, ho tady někde mám. Takže tím bych uzavřel, já vám hrozně moc děkuju, že jste mi napsali nějaké věci. Omlouvám se, že vám jakoby neukážu všechny ty openingy, o kterých píšete, protože mám dost těch svých a chtěl bych dneska se přece jenom věnovat tomu mýmu dětství. Takže vám děkuju a teďka přejdeme do té druhé kapitoly, kde už budeme opravdu mluvit jenom o těch mých hrách z dětství a z dospívání. No, já jsem si to tady připravil, napsal jsem si to, abych vám vždycky řekl nějaký ten rok a nějakou malinkatou informaci, jenom prostě kdo to vydal třeba. A úplně první, co vám dneska ukážu, to je strašný, že prostě já natáčím prostě až takhle pozdě, to je strašný. Do půlnoci prostě, no. Do půlnoci to natočím a potom do jedné to stříhám a to. Super, ale jdeme na to. Jdeme na to, pardálové. První taková moje zásadní hra z dětství nebo z mládí, Amiga, Syndicate. Syndicate. Přátelé, Syndicate byl pro mě, to byl opravdu teda jako zásek. Jo. Já jsem dohrál dokonce, pamatuju si úplně tu poslední misi, pamatuju si tu atmosféru, pamatuju si prostě, že jsem si připadal neskutečně. Byl to rok 1993, já jsem tenkrát asi jakoby z sci-fi, nejsem si jistý, co jsem viděl za filmy a tohle, ale opravdu ta atmosféra mě naprosto pohltila. Ty agenti, prostě to, že jsme tam, ten vývoj agentů, vývoj zbraní, výroba, kopírování, vlastně takový to vymazávání mozku, jo, že jste vlastně jakoby oblbli ty nepřátele, museli jste trénovat, museli jste potom ty dobytý území, vlastně jste tam z toho vlastně potom vydělávali peníze, protože jste byli vlastně, zabrali jste území a ty lidi vám vlastně platili jakoby daně, nějaký poplatky. Bylo to naprosto neskutečný, neskutečný. Pita Moulinux, nebo jak se to říká, Pita Moulinux, prostě francouzský vývojář, kterýho si pamatuju, že tenkrát jsme milovali. Jo, opravdu jsme ho milovali. Byl to takovej vývojářský guru, idol. Já jsem se vždycky strašně těšil, co zase vymyslí, s čím přijde. Jo, prostě Bullfrog, žabka, prostě úplně, prostě do dneška si to strašně pamatuju. Já teda úplně všechny ty tehdejší společnosti samozřejmě do dneška si vzpomínám, jak jsem úplně z toho byl u vytržení a vždycky jsem čekal, s čím přijdou, a vždycky, ať to byl Bullfrog, Microprose, Psygnosis, prostě opravdu, nebo Eidos, že jo, Eidos, fakt super. A tak si dáme teda Syndicate, dáme si opening, na který nikdy nezapomenu a pořád ho mám v hlavě. We'll be right back.
Další hra. Na Amigu, opět Amiga 1991, u který jsem strávil opravdu, ale opravdu hodně času, taktéž. No v tom mládí máte pocit, že máte fůru času a opravdu do těch her jako investujete moře hodin. Dneska už si to nemůžu dovolit, dneska už opravdu teda jako už si neužívám ty hry nebo ten čas tolik jako dřív, protože opravdu 47 let a každý den může být ten poslední. Takže tenkrát to bylo úplně o něčem jiným. 1991, Microprose a Grand Prix. Grand Prix F1, neuvěřitelná věc. Prostě já jsem se na tom najezdil. Já jsem se na tom najezdil hodiny a hodiny. Do dneška na to rád vzpomínám. Ty pozdější vlastně formule už mě nikdy tak nebrali. Vlastně já nikdy už další formule moc nehrál. Jo? Jako tohle jsem fakt, tomu jsem věnoval tolik času, tak strašně mě to bavilo. Tam byla ta polygonová grafika a to. A potom už mě, ještě jsem hrál na Víčku nějaký čas, nějakou formuli, ale už mě to nikdy tak nebavilo. Na PlayStationu vůbec ne. Jo, prostě ty formule už mě vlastně nějak neberou. Ale ten Microprose bych si klíďo píďo zahrál znova, takže vám ukážu takovej něco jako intro. Musel jsem to hodně sestříhat, pač to tam mělo hodně loadingů a je to spíš takovej, já nevím, no, uvidíte sami, jo, takže Grand Prix 1991 Microprose. No, nebudeme to zdržovat, jedeme dál. Moje velká srdcovka opět na Amigu 1993, DMA Design a Psygnosis. Veliká pecka. Do dneška si pamatuju úvodní hudbu, do dneška si pamatuju ty obrázky. Já jsem překresloval ty fotky těch hrdinů, nebo jako tam jste si vybírali do té své party nějaký cyborky a lidi teda, nějaký roboty. A vlastně já jsem si ho překresloval tuškou tenkrát, jsem si dělal takový katalogy, tam jsem si zapisoval, stejně teda jako u UFO Enemy Known jsem taky, u každého vojáčka jsem si dělal grafy na papír, na čtverečkovaný papír. V High Red Guns 1993, High Red Guns. Neskutečná petelice, jo, a do dneška si pamatuju v té době, kdy jste měli Amigu 1200, tak to mělo prostě nejnadupanější zvuk, který tenkrát existoval. Byli jste za největšího borce. Mí kamarádi na PCčku měli nějaký PC speaker. Jo, a tady prostě High Red Guns, tyvo, tam prostě dneska taky samozřejmě už je to o něčem jiným, ale tenkrát teda to bylo kulervoucí, takže vám ukážu. Tam vlastně intro není, intro jako takový, ale ukážu vám právě ten úvodní, tu úvodní část, kde ta muzika. A jenom to slyším a už se mi úplně ježí chlupy na zádech. Takže High Red Guns 1993, Psygnosis. Jdeme na to. Thank you.
Máme tady další hru. Máme tady další hru z roku 1992 a když řeknu studio, tak asi budete vědět. Je to od Dolphin Software. Dolphin Software. Francouzská záležitost. A když si ji pustím, tak mi nastane flashback a vrátím se do dětství. Ano, a hra se jmenuje Flashback. Flashback. A tam já si pamatuju taky na Amigu 1992 Flashback. Neuvěřitelná pecka a já si do dneška pamatuju, jak jsem čuměl jako idiot na to intro, který prostě je taky, jo. Dneska samozřejmě už asi se nad tím nikdo nepozastaví, ale opravdu nádherně, ty je prostě minimalistický, takový výrazně barevný vlastně, jo. Teďka já si furt pamatuju tu scénu, jak on opravdu nasedne na tu mašinu tam, na tu motorku lítající. Teďka si to tam jako zapne, tyjo, a nastartuje, všu a uhání a oni ho sestřejí do té džungle. Na to nikdy nezapomenu a tak si taky dáme, jo. Intro, Flashback 1992, kulervoucí záležitost moje, nikdy na to nezapomenu. Mám tady poslední hru na Amigu 1993 Gunship 2000 od Microprose, opět Microprose. Gunship 2000, helikoptéra, simulátor, myslím, že to byl Tomahawk nebo Apache nebo prostě takováhle ta bojová nějaká, možná, že teďka kecám, jak se jmenovalo to nejznámější. Jako dítě já jsem si to lepil, že jo, Apache, Tomahawk nebo úplně jinak. Fakt nevím teďka, mi to vypadlo, ale budete vědět, čo. Gunship 2000, prostě bojová, ono se tam asi vybíralo z víc helikoptér, si myslím, ale já to už je, víte co, to je dětství, já si ho fakt nepamatuju, ale vím, že jsem v tom trávil, to byla mise, já jsem letěl jsem 20 minut někam, tam jsem měl něco zničit, pak jsem se 20 minut zase vracel, jo, opravdu, taková simulace a hrozně mě to bavilo, opravdu strašně moc, mám pocit, že jsem pak lítal i takovou tou malinkatou helikoptérkou, nevím, jestli se jí neříkalo Cobra, ale to je možná zase něco jiného. A tam měla takovou kameru na tu vrtulí a vždycky jakoby jsem byl za skálama, teďka jsem si prohlížel ten terén, teďka jsem zjišťoval, že jo, kde jsou ty nepřátelé, pak jsem tam vlítnul, začal jsem je tam kropit těma raketama. Neuvěřitelný. Gunship 2000, ale myslím si, že taky neměl jakoby nějak extra intro. Takže jenom jsem pro ukázku připravil takovej ten jakoby úplně ten úvodní obrazovku, kde hraje muzika a máte tam kancelář, ze který jste vlastně šli na trénink, nebo jste si šli upravit munici, nebo jste na mapě si vybrali misi a tak. Já už si to taky moc nepamatuju samozřejmě, ale dáme si teda jenom takovou malou ukázečku z Gunship 2000, jo? Thank you.
A přecházíme k PC, k PCčku. Jo, PCčko, já jsem přešel z Amigy na PCčko samozřejmě časem a tam jakoby vlastně mám dvě hry, které bych dneska chtěl ukázat, jakoby opening. O ty jedný už jsem, jo, tu už jsme si vlastně ukazovali. No, takže vlastně jenom jednu teďka si ukážeme už. Což je Tomb Raider. Samozřejmě na PCčku pro mě byl zásadní Tomb Raider. To já si myslím, že to mě nějak uvedlo do toho PC. Pamatuju si, že předtím samozřejmě u kamarádů jsem ještě nějaký hry vydal, ale ten Tomb Raider byl podle mýho takovej úplně otevírač pro mě, kde jsem... Já vám neukážu opening teda, jo. Tady Tomb Raider 1996, Core Design Eidos. A to jsem právě chtěl říct, že já vám neukážu intro nebo opening a ukážu vám scénu, na kterou nikdy nezapomenu. Je to ta první scéna v těch horách, jak vlastně ona otevře nevím, co to je, prostě ty vrata do nějaký kopky. No, uvidíte sami, ale je to prostě naprosto kultovní záležitost, kultovní prostě scéna, kterou z hlavy už nikdy nedostanu. Tomb Raider, Lara Croft v horách, jdeme na to! No a ta druhá hra na PC, co jsem měl připravenou, tak tu mi vyfouknul vlastně Lukáš Chrobak, protože Lukáš Chrobak, jak psal, jestli nevadí DOSová PCčková hra UFO Enemy Unknown, tak vlastně nevadí, ale už jsem vám ji ukázal, já jsem ji tady měl připravenou, tam bylo samozřejmé, že to UFO, já už jsem hrál na ZX Spectrum, jsem hrál Laser Quake a to bylo vlastně od Juliana Golopa, který měl na starost potom UFO, takže já jsem vlastně ty Laser Quake už hrál na ZX Spectrum, jo, což byla vlastně, dá se říct, to samé co UFO. Jo, až na to, že to nebylo teda s UFOunama, tam byly speciální jednotky, ale byl to úplně stejný systém. Vlastně úplně podobný systém má jedna hra, moje oblíbená na Game Boy Color, o který taky bude někdy video. Takže vám nebudu dneska o ní říkat, ale když tak mi to připomeňte, nebo já si to pak někam zapíšu. Teďka, jak jsem tady měl pardály na návštěvě, tak jsem jim jednu kopii věnoval, protože podle mýho je to opravdu zásadní kousek na Game Boy, je to na Game Boy Color. A je to právě takováhle tahová strategická akce, kde opravdu vidíte jenom tam, kam koukáte, takže musíte si hodně pomáhat, že ten váš kolega kouká nahoru, ten druhý kouká dolů, musíte samozřejmě řešit zbraně, skenovat vlastně ty ufouny, nebo já nevím, jestli tam jsou ufouny, nebo nějaký spíš jakoby ďábelský besty a tam. Je to fakt super. A to UFO, Laser Quake a všechno tohle vlastně to je taková jakoby vlastně stejný model herní, jo, stejný styl. Takže video už jsme si dávali předtím, takže můžeme pokračovat dál. A to už přecházím vlastně k poslední části, ačkoliv potom se ještě dotkneme PS3, DSka a Víčka, protože tam se ještě chci na závěr jakoby dotknout jedné hry.
ale teďka vezmeme teda DS-ko. DS-ko jsem kupoval jako první mojí vlastně konzoli, proto je tady zařazená, protože to byl opravdu můj takovej první zážitek s herní konzolí. Nebylo to ani PCčko, ani nějaký domácí počítač, jako Sinclair ZX Spectrum nebo Amiga. To DS-ko ještě navíc bylo do kapsy, takže když jsem jezdil do práce, tak jsem na tom velice často hrál prostě v autobuse a tak. A hra, která opravdu pro mě znamenala neuvěřitelný herní zážitek, nikdy na ní nezapomenu, dokonce patří k těm hrám, kvůli který jsem si vzal v práci volno, protože jsem ji měl rozehranou a nedokázal jsem to vypnout. DS-ko jsem měl na nabíječku a jel jsem asi 24 hodin v kuse, úplně vyřízený. Pamatuju si na scény, kdy jsem prostě seděl někde v restauraci v Praze, hrál jsem to, vystydlo mi jídlo, protože jsem prostě pořád jsem tam jel. A ještě si pamatuju vlastně, jak jsem k ní přišel, že prostě někdo o ní řekl, že je to hra, která je nehratelná a že se nedostala ani z první obrazovky a že to vůbec nechápe, což mě samozřejmě úplně jakoby zaujalo a říkal jsem, no tak to bude něco pro mě. A ano, bylo to něco pro mě, byl jsem naprosto nadšený, když jsem teda přišel na ten princip jak a co, je to neuvěřitelně originální způsob vůbec ty, jakoby, jak se vypořádávat s nepřátelema, jak si je přečíst, jak jim přehazovat, dá se říct, takovou jakoby ten Avalon kód, takže takovou jakoby DNA a opravdu oslabovat je a vylepšovat si zbraně vlastně zase jakoby, no je to neuvěřitelný, je to neuvěřitelný, je to Avalon kód z roku 2008 od Metric Softwareu, který vlastně dělali třeba Alundru, oni dělali v roce 1997 Alundru na PlayStation 1. A ten Avalon kód je kulervoucí, stejně jako je kulervoucí to intro, který si teďka dáme. Takže Avalon kód 2008. No a mám tady další DS-kovou záležitost, to je Final Fantasy 12 Revenant Wings z roku 2006. Mám tady napsáno, že to dělal Motomu Toriyama ze Square Enix, který pracoval i na Blood of Bahamut, což je neuvěřitelná pecka, ale nebudeme řešit Blood of Bahamut, ale Final Fantasy a intro, který mě tenkrát totálně šokovalo, že jsem říkal, tohle je možný na DSIčku, na DSku. Neuvěřitelný prostě intro, který jsem normálně mi spadla držka. Je to kratoučký, ale je to nádherný. Je to nádherný, je to opravdu krásný. Ano, je to styl toho Final Fantasy, který já nemám moc rád,
Ale mě tam fascinuje, že jsem to prostě viděl, tuhle grafiku na tom DS-ku. Takže jsem říkal, ty vole, to je super, úplně jsem byl, jako říkám, ty, to je nádhera, jo? Ale samozřejmě mám radši úplně jiný styl, ale tohle jsem fakt musel uznat, že mě to fakt překvapilo a zasáhlo. A tak si dáme teďka opening z Final Fantasy 12 a Revenant Wing z roku 2006 na DS-ko. Já jsem to hrál na DSIčku. Takže jdeme na to. Final Fantasy. Mám tady vlastně poslední, ale já bych ještě chtěl, než se dostanu k tady tomu závěru, protože k tomu je krásný animák, nebo to intro je nádherný, nebo takhle intro. Já myslím, že tady to je, že jsem vlastně vybral, to není intro, jo, ale to je jedno. Necháme to až za chvilku. Já jsem chtěl ještě jakoby před závěrem si sem dát jednu takovou, není to intro, není to opening, je to věc, která mi taky z mládí zůstane navždy v hlavě. Vlastně setkávám se s tím, že lidi to opravdu, ty, co to zažili tenkrát, tak si to pamatujou, nezapomenou na to, ale spousta jakoby mladších lidí to nechápe, říká, když tam jako nic není. Ale tenkrát to byla prostě opravdu kultovní okamžik každého hráče a každého milovníka Tomb Raideru. A je to scéna samozřejmě z koupelny, kde Lara Croft si odloží bouchačku a vypadá to, že se jde sprchovat a že se svlíkne a samozřejmě se nesvlíkne, ale je to prostě taková záležitost, která zůstala asi každému v té hlavě a nikdy už na to nezapomeneme, takže si dáme Laru Croft a potom teprve rozlučkové video, který jsem si připravil, protože to je jedna z mých nejoblíbenějších her, ne-li nejoblíbenější vůbec na PlayStation na trojku. A jinak jako samozřejmě vyšla i na Víčko, verze vyšla i na Nintendo DS, ale to jsou úplně jiné hry, nebo ne úplně jiné hry, ale tam to není tak výrazný jako na tom PlayStationu 3, kde v podstatě tý konkurence takovýhle her není téměř žádná, protože ten PlayStation 3 fakt nemá hezký, nemá zajímavý hry, takže tam opravdu to úplně září. Zatímco na Víčku je spousta hezkých her, takže tam jako je to jedna z mnoha her, ale opravdu teda, ale k tomu se dostaneme, teďka si dáme tu Laru Croft, vykoupeme se nebo nevykoupeme a pak vám povím tu poslední hru, kterou miluju úplně neskutečně. Takže jdeme do koupelny, jo? Don't you think you've seen enough? Takže jsme z koupelny zpátky. Jsme z koupelny zpátky, já se vrátím k té hře. Je to hra z roku 2009, IO Interactive a Eidos Interactive. Pracoval na ní Jeremy Shea Petterman. Tahle hra je prostě klenotem. Klenotem na PlayStationu 3. Není moc dlouhá, si myslím, ale je originální, je krásná, je neskutečně kouzelná. Někdy jsem si říkal, jako, že to vypadá hodně tak jako třeba Zelda, ale není to. Jako, jo? Já jsem opravdu nenašel žádný přirovnání. Je to hra, která si zaslouží pozornost strašně. Dobře se hraje, je to neskutečný zážitek, ačkoliv ne moc dlouhý, jak říkám,
A hrozně se divím, že tenkrát nevzniklo pokračování, protože vím, že ty hráči byli nadšený, že se o tom hodně psalo, hodně se o tom mluvilo, hodně jakoby ty kritikové to chválili. Byla to neuvěřitelná zábavná věc, která překvapila kde koho. A jak říkám, do dneška málo kdy to potkávám. Na PlayStation 3 já jsem to scháněl dlouhý, dlouhý roky, pak jsem to měl a pak jsem to prablb prostě prodal, když jsem byl v nouzi. Od té doby už jsem na to zase nenarazil, takže to nemám a mrzí mě to, protože já jsem to nikdy nedohrál do konce. Myslím, že u posledního bose jsem prostě vždycky vyhořel. Což mě mrzí, jo. Chtěl bych si to opravdu ještě prostě zkusit jednou, i když ten čas je neúprosný. A hrál jsem i verzi na DS-ko, která je taky neuvěřitelná. Tu jsem, myslím, dohrál, mám pocit, ale už je to tak dávno, že si to moc nepamatuju, jestli jsem to fakt dohrál. Ale všechny ty verze, hrál jsem to i na Víčku, já jsem to měl na PlayStation, na trojku, na Víčko i na DS-ko, všechny ty verze jsou neuvěřitelně skvělý, zábavný, super. A ano, řeknu vám název, konečně vám řeknu i název, abyste věděli, je to Mini Ninjas. Mini Ninjas je hra, kterou vám doporučuji, stejně tak jako všechny ty předtím, ale ty předtím, ty jako už jsou fakt starý a na Amigu nebo na PCčko starý, na tom DSku samozřejmě určitě můžete něco vyzkoušet z toho, co jsem doporučoval, ten Avalon Code je super, ale toho mini Ninjas, když seženete na PlayStation 3 nebo na Víčko nebo i na to 3D, na to DSko, rozhodně to stojí za to, protože je to jedna z nejúžasnějších her, který jsem možná hrál. Samozřejmě hrál jsem spoustu úžasných her, ale tuhle mám hodně rád, protože já o ní mluvím téměř pořád. Jo. Vždycky, když říkám prostě, že ta myšlenka, a to, kdo mě zná, tak to ví, že to říkám pořád. Prostě myšlenka toho, že když nemáte rádi násilí a nepřátelé, všichni ty vojáci, a kteří jdou proti vám, jsou zakletý zvířátka a vy tím, že je zabijete, tak nezabijete ty nepřátelský vojáky, ale vy jenom vlastně přesekáte prokletí, jo? Takže vlastně to prokletí, který vypadá jako, že to zvířátko je voják, tak vy to prokletí jakoby zlikvidujete a zachráníte, osvobodíte to zvířátko, co je uvězněný v tom vojákovi, v tom prokletí, jo? Což je naprosto, naprosto boží nápad a vy vlastně nemáte sebemenší problém v té hře páchat jakoby násilí, ačkoliv ho nemáte rádi, protože vy opravdu nikoho nezabijíte, jo, že ten voják to je vlastně kouzlo, něco jako klec, ve který je to zvíře. Takže vy mu vlastně jenom otevřete vrátka z té klece. Ten jako to kouzlo vlastně jakoby puf, se vypaří, jako je obláček jenom. A to zvířátko vypadne a odcupitá do lesa. Jo? A to je prostě nápad, který já neskutečně, neskutečně cením, protože vždycky prostě v těch hrách mám hodně velký problém s tím násilím. Nechci tam nikoho zabíjet, nechci tam prostě nikoho mlátit, nechci tam prostě dělat nějaký násilnický věci. A prostě tady mě to vlastně naprosto překvapilo. Jsem říkal, a ty budu ninja, budu zase shurikeny a budu tam někoho mlátit, budu tam někoho zabíjet. Jo? A už je k tomu přistupu předem, tak jakoby, s takovým jako nechutí, smutkem, jo, je mi to líto, že ta hra nedokáže nějakým způsobem tohle obejít. A vlastně ten Mini Ninjas tohle nádherně mi to úplně takhle naservíroval a říká, hele Honzo, tady se vůbec nemusíš bát, tady vlastně vůbec nikoho nezabíš, tady opravdu jenom osvobozuješ zvířátka a ničíš prokletí, takže nic. A říkám, ty kráso, to je super, jo. Takže proto asi nejspíš je to i jedna z her, který opravdu napříč všema různýma hrama, který jsem kdy hrál a mám je rád víc nebo míň, tak tady v tom jádru, vlastně jakoby nenásilí, tak ten Mini Ninjas je pro mě naprostým opravdu zlatým grálem. A plus graficky neskutečně nádherná hra, opravdu poctivě zpracovaná, je to prostě je to jak animák, který opravdu nemá, dá se říct, konkurenci. Nevím, dneska samozřejmě ty animáky už je spousta různých stylů a to.
Ale v té době 2009 to byla opravdu, to bylo jak zjevení tahle hra. Takže si dáme na rozlučku úplnou, si dáme právě takovej, je to vlastně, myslím, že je to z E3, z toho herního festivalu, nebo co to je, tak je to z E3, vlastně taková, jakoby, jak tomu říká, jakoby reklamní video, který tenkrát udělali ještě před tím vydáním, strašně krásný, strašně nádherný, okouzlující, super. Takže dneska jsem vám chtěl takhle jenom takhle jakoby udělat takovej, takovou předváděčku vlastně těch těch openingů, který tady mám takhle v srdci a vlastně v hlavě, si je kdykoliv můžu promítnout, tak jsem je promítnul dneska i vám, abyste viděli, co v té hlavě nosím, nebo v tom srdíčku, co tam mám, jo? A to tam budu mít už na pořád. Takže s Mini Ninjas se rozloučíme a mějte se krásně, pardálové, fandové, nadšenci, retro maniaci, hejtři a úplně všichni, a užívejte dne, užívejte her. Mějte se krásně, mějte se jako Mini Ninja a co víc si přát. Ciao, ciao, Mini Ninjas. I have sent all my ninjas to stop it. But sentries have darkened his mind. And none have returned. With forbidden magic, he twists all animals into mindless minions. And from his castles of old, he now rules supreme. Soon his army will be complete. Soon the last animals will be caught. Waited centuries for this. But he has missed the smallest, most important detail. Hero, you are still free. Fight him. Ask a lot from you, but find your friends, the ninjas sent before you. Rise to be the strongest and restore balance.